Tak ahoj, máme tady dneska středu a já se chci vyjádřit ještě jednou k té kauze, která teď probíhá v novinách. Je to jasný, je okurková sezóna, novináři nemají o čem psát, ale opravdu Hruzovi nepřeju nic špatného, doufám, že se z toho dostane. Ale jak jsem od začátku říkal, myslím si, že to byla nešťastná shoda náhod a nemyslím si, že ty dva byli gauneři, jak je hlavně náš bulvární tisk pojmenoval a udělal z nich hrozný zločince. Dneska se prokázalo, můžete si to přečíst na Seznamu, že jeden z nich byl náš reprezentant ve freestyle na kolech. A já bohužel, jelikož mám opravdu více jak 30 000 přátel na Facebooku, tak mi psali lidi, kteří se s těma klukama znají a opravdu řekli, že to jsou oba dva v pohodě kluci. Opakuju znova, byli všichni ožralí, stát se to může. Myslím si, že ty kluci si to do smrti budou pamatovat, budou za to pikat. Ale přesně je tam poukázaný to, co jsem já, nebo na co já poukazuju v našem státě. Média v nich napsali, že to byli hajzlové, že se chtěli vyhýbat nějakým věcem, že prostě to byli 19-letí zhýřelci a tak dále. Vidíte, není to tak. Jenom prosím všechny lidi, nevěřte všemu, co se v médiích píše. Další věc. Píšete mi, že jsem debil, myslím jenom čurákem. Ostatní věci. Je to váš názor, je mi to opravdu jedno, jenom upozorňuji jednu věc, když nebylo 20, už jsem cestoval po celém světě, bydlel jsem ve spoustě zemí, pracoval jsem pro spoustu zahraničních agentur. Teď se vrátím k profilu umělec. Spousta lidí si poukazuje, co jsem za umělce, nic vezli. Porno točil Sylvester Stallone, Jackie Chan, Demi Moore, Arnold Schwarzenegger točil lehký porna. Ty lidi byli brani jako umělce, dokonce časopis Forbes, který je jeden z nejprestižnějších na světě, tak opravdu vybírá nejbohatší umělci světa a vždycky mezi nimi je Jenna Jameson, která je pornoherečka a patří vlastně do téhle branže. Takže prosím vás, to, že vy jste dementi a nevíte, co je umělec, je vaše věc. Mně se některý druhý umění taky nelíbí, ale neříkám, že to nejsou umělci. Další věc, ještě poslední věc je, úplně mě dostala, nebo dostalo pár faninek, který mi napsali, že Michal Hruza, doufám, že mu nekazí jméno, neznám ho, že je uznávaná celebrita a je to velký, že to je známá osobnost a já jsem nula. Ano, máte pravdu. Jenom abyste se dostali do obrazu. Já mám přes 40 Oscarů ve Spojených státech amerických, mám několik z Bruselu, mám spoustu nominací z Berlína. A to si myslím je dál než Praha. V Praze, ano, tady jich mám myslím 12 nebo kolik. Nikdy jsem to nezbíral, je mi to jedno. Byla to moje práce, snažil jsem se ve své práci být nejlépe. Spousta lidí odsuzuje moji češtinu, nic vezlím. Já se, ano, píšu jak debil, ale musíte si uvědomit, mám 5 profilů. Další věc je, denně odepisu na 500 zpráv. Kdybych měl s každým si kontrolovat po sobě chyby, psát si co a jak, nebo to, tak se z toho zblázním. Píšu jak píšu, buď to budete brát, nebo to nebudete brát. Opakuju znova, vím, že pro spoustu lidí budu největší idiot. Taky jsem tam třeba našel spoustu kritických lidí, kteří o mě psali hnusně, jak jsem si schválně rozklikal jejich profily. Ano, zjistil jsem, spousta jejich přítelkyň jsou moje bývalé milenky, některé dokonce i nedávno mé milenky. Takže chápu, že mě ty lidi nemůžou mít rádi. Tohle to už bylo v Egyptě a se starýma Římanama, když Římani přijeli do Egypta, nechali všem sochám egyptským usekat přirození, protože si mysleli, že Egypťani mají větší přirození než Římani. Takže je to tak, pokud vám vadí délka moje přirození. Je to smutný, ale je to tak. Takže ještě jednou říkám, prosím vás, nesuďte to, co si přečtete v bulváru. Kdyby novináři opravdu byli tak seriózní, dělají pro velké společnosti, dělají pro velké tiskové společnosti, dělají třeba pro firmu Vice a tyhle, kteří jsou ve světě uznávaní, ale nějaký extra, super a tak dále, nic vezli. To nikdo ve světě nezná a je to přesně jenom snůška lží, je to jenom snůška toho, co vytrhnou z kontextu. Já nechci ze sebe dělat lepšího člověka, nedej bože, nejsem lepší člověk, opakuju znova, občas jsem hulil trávu, občas jsem šňupal kokain. Já se za to nestydím, taky si za svoje chyby pikám, ale bohužel přesně je smutný, když přijdete k soudu a člověk, který má svědčit proti vám, tak první větu, kterou řekne, já jsem si v novinách přečetl a tohle s tou jsem zažil dvakrát za svůj život a v oboje byla lež, bylo to zkreslený, takže jenom abyste věděli. A vzkaz panu Zápalovi, pane Zápal,
to, že vy jste byl alkoholik a díky mně, protože jsem do vás začal prudit, že jste tlustý prase, což samozřejmě jste byl, tak díky mně jste se trošku začal omezovat. Nevím, jak jste na tom teďko, ale aspoň jste zhubnul. Takže jsem rád za to, že jsem aspoň jednomu člověku tímhle s tím stylem pomohl. Vy to berete jako kritiku, já to beru, že jsem vás posunul dál. Jinak těch lidí, kterým jsem pomohl, je taky spousta a někteří ty lidé do dneška mi jsou za to vděční. Já jsem taky spoustu lidí, mě taky spousta lidí pomohlo a jsem jim za to vděčný. Takže lidi, jenom prosím vás, vždycky čekejte na to, jak se vyjádří soud, policie. Já sám jsem to několikrát zažil, že opravdu u soudu se všechno prokázalo a soud se snažil být nekompromisní, snažil se ukázat na celou pravdu. A opakuju znova, teď třeba je to s tím řidičákem. Bulvár o mně psal, že jsem jezdil pod vlivem kokainu a tak dále, že jsem byl světej. Bohužel nic takového tam nebylo, nebyly tam žádné aktivní části kokainu. Řekli, že jsem byl zhulený, měl jsem 0,14 nanogramů na litr krve. I v Německu je 0,20 jako do 0,20 přestupek. Tady mě za to chce naše státní zástupkyně dát trestný čin. A zase opakuju znova, jedna z důvodů byl, v novinách o vás píší. Takže jenom takhle, abyste věděli. Tak příště, až po mě v novinách budete psát, zkuste se zeptat na moje vyjádření, protože nikdo, opakuju, nikdo, ani jeden novinář mi nezavolal, nezeptal se mě, jak se celý myslím, jak to celé je. Vytrhli věci z kontextu, což je v Čechách běžný. Takže mějte se krásně, užijte. Jo, ještě jedna věc, pardon, s mým IQ, musel jsem jít několikrát díky naší republice na testy IQ, vždycky to dopadlo, že jsem mírně nadprůměrný. No a třeba dneska jdu přednášet na univerzitu, jo, nebo respektive jsem tam jako host Univerzita New York of Prague, takže vidíte, asi úplnej idiot nebudu. Takže mějte se, ahoj.